Dobrý den, v tomto videu se podíváme na to, jak vytvořit portfolio, jaké jsou zásady, jak sestavit portfolio, které nám přinese dlouhodobý vysoký výnos. A budeme se na to dívat z mojí perspektivy hodnotového investování, to znamená, že investujeme do toho, co má hodnotu. To je podle mě jediný způsob rozumného investování, je hodnotové investování, protože proč bych jinak investoval do něčeho, co nemá hodnotu. To potom je spíše spekulace. A také se podíváme na nejčastější miskoncepce, nepochopení toho, jak se skutečně sestavuje portfolio. A začneme tím prvním nepochopením. Většina lidí si myslí, že svoje portfolio vymyslí během dne, nebo že si sednou s investičním poradcem, s nějakým bankéřem a načrtnou si takový ten koláč a 30% budu mít tady v těch akcích, 50% tady v tom, 20% v dluhopisech, 10% ve zlatu a tak, a že během jednoho dne budou mít svoje portfolio. Pokud ovšem chceme dosáhnout vysokého výnosu s nízkým rizikem, tak to není ten způsob. Sestavit kvalitní portfolio trvá měsíce, roky. Je to dlouhodobý proces. A pokud chceme zúročení 8, 10, 12, 15 nebo 20% ročně, tak toto je způsob, který bychom měli přijmout. A tady se dostáváme k prvnímu bodu, který bychom měli zvážit, když se rozhodneme investovat, vlastně začít sestavovat svoje investiční portfolio, jaký je náš požadovaný výnos, jaký je náš minimální výnos, očekávaný výnos, který chceme získat. Protože to určí, jakým způsobem budeme sestavovat svoje portfolio. Ku příkladu, pokud je můj očekávaný výnos, požadovaný výnos, roční výnos, 3% ročně, tak pravděpodobně bude stačit, když vložím svoje peníze do indexu S&P 500, nebo ještě lépe, pokud tam měsíčně budu posílat určitou částku a budu to takhle činit během následujících 15-20 let, tak během této doby velmi pravděpodobně můj výnos bude někde kolem 3-4% ročně. Nebo pokud mi stačí 5-6%, možná 7%, tak můžu investovat do Buffettovy Berkshire Hathaway. Ta je diversifikovaná, je to pohled hodnotového investování, takže můj problém může být vyřešen relativně záhy. Co ovšem, když chci zúročení 8, 10 a více procent? Tam už přichází chvíle čekání často na to, až ty podniky, které známe, ale můžou to být i nemovitosti, můžou to být i dluhopisy. Pokud základem je znát to aktivum, nad kterým přemýšlím, že koupím. Například s nemovitostmi to může být nejjednodušší si představit. Mám vyhlídnutý nějaký dům, který se prodává za určitou cenu. Já si zjistím, jakých by tam mohl mít nájem, pokud tam budu mít nájemce, který mi bude platit měsíčně. Nájem, podívám se, za kolik se prodává, jaké jsou moje náklady, například na hypotéku. Spočítám si výnosy, náklady, tu cenu, kterou musím zaplatit a ten výnos, který dostanu. A pokud to bude například 6% ročně a 6% mi stačí, tak tady ten dům koupím a tady ten dům mi potom vynese 6% ročně. Pokud je tento dům na úrovni 6% ročně, protože nákupní cena ve skutečnosti určuje náš dlouhodobý výnos, a pokud je tady tento dům na úrovni 6% a já požaduji 8%, tak si musím počkat nebo vyjednat snížení ceny aspoň o 25%, tak aby můj očekávaný výnos vzrostl. A toto je přístup hodnotového investování. My postupně investujeme do věcí, o kterých víme, které známe, jaká mají rizika, provozní rizika, tržní rizika, finanční rizika, jaký je ten management, jaké jsou očekávané aktivity toho podniku, jaká je dynamika na trhu, čemu ten trh a ten podnik čelí. A na základě toho si zjišťujeme
tu míru návratnosti, ziskovosti, kterou můžeme očekávat od toho trhu v budoucnu. Porovnáváme to se svojí očekávanou mírou a často čekáme, až ta cena bude dostatečně nízká, aby to splnilo náš požadavek na dlouhodobou výnosnost. A pochopitelně, čím více aktiv podniků, nemovitostí, dluhopisů nebo čehokoliv jiného důvěrně znám, tak tím je potom můj vyšší očekávaný dlouhodobý výnos. Protože například v tuto chvíli tady ten podnik bude dostatečně levný na to, aby mi dával 15% ročně. A tady ta spousta dalších podniků, které znám, ale které jsou aktuálně příliš drahé, mi dávají třeba 6, 7, 8, 9%. Tak aktuálně třeba tento měsíc budu investovat do tohoto podniku. Potom příští měsíc se znovu podívám na to spektrum těch aktiv, které mám analyzované. A možná stále bude nejlevnější ten podnik, tak můžu investovat víc, nebo můžu počkat, nebo bude nejdražší nejlevnější jiný podnik, tak budu investovat do něj. Například aktuálně je relativně levná Čína, Rusko, minulý rok to byla Brazílie, tento rok je levná Argentina, tam jsou ovšem větší rizika. A takto, pokud máme přehled, tak velmi často najdeme něco, co je zrovna levné, co je zrovna ve slevě a co splňuje naši požadovanou míru návratnosti. A tak to dosahujeme přirozené diverzifikace. Není to tedy tak, že bych si musel v jednu chvíli sednout a přemýšlet nad tím, jak bude vypadat složení mého celého portfolia. To, ta diverzifikace se vytváří přirozeně. Jeden rok nakupuju v Brazílii, druhý rok nakupuju podniky v Rusku, v Číně, možná za dva roky, jak přijde, možná přijde finanční krize a budou levné americké podniky, tak budu nakupovat konkrétní podniky, které znám v Americe. A takto během let dosáhnu přirozené diverzifikace podle toho, co je aktuálně výhodné. Ono nemá smysl vlastnit například 50 podniků ve svém portfoliu, protože tím si vytváříme minimálně dva důsledky. Ten první je, že pro nás bude velmi těžké kontinuálně sledovat všechny podniky. Protože často tyto podniky reportují výsledky na základě čtvrtletí a teďka budu mít každé čtvrtletí 50 aktualizací a toto už může zabrat celý můj čas. Stane se to potom mou celodenní prací, jenom kontrolovat ty desítky podniků, které vlastním. A za druhé, čím více podniků vlastníme, tak tím víc je výnos našeho portfolia blíž výkonu trhu. Pokud vlastním 80, 100, 150 podniků, tak se velmi přibližuju průměru trhu. A tím se připravuju o ten benefit, že jsem si udělal svou důkladnou analýzu, že ty podniky znám. A proč bych měl kupovat 20 podniků, když si můžu vybrat 1, 2, 3, které jsou nejvýnosnější. Warren Buffett říká, diverzifikace je ochrana proti nevědomosti. Nedává moc smysl, pokud víte, co děláte. Čím víc toho vím, tak tím méně diverzifikace potřebuji. A zároveň je třeba počítat s tím, že nikdy nevím vše. Takže například taková vhodná diverzifikace, vhodný počet podniků může být už kolem 6, pro mě to je 8 až 10 podniků. Takže to znamená, kdybych se někdy absolutně netrefil a ten podnik zkrachoval, tak ztratím na nejvýš 10% svého portfolia. To je zraňující, ale není to něco, co by mě vyřadilo z dlouhodobého investování. A samozřejmě pokud nevíte, co kupujete, tak tady přichází na místo diverzifikace. Buď nekupujte, co neznáte, anebo diverzifikujte do všeho, tak jako to dělají fondy, indexy a dostanete své 3, 4, 5% ročně průměru minus poplatky, které zaplatíte. A toto je bezpečnější než při neznalosti kupovat 1, 2, 3 podniky, o kterých se najednou hromadně mluví v médiích. Tady to nebývá úspěšná strategie, protože tady ty podniky jsou často předražené.
A často se lidé ptají, co dělat, když má přijít finanční krize. A my ve skutečnosti nejsme schopni říct, kdy přijde finanční krize, tedy pokles cen, zvláště na trhu s akciemi nebo i na trhu s nemovitostmi. Protože kdyby se ty negativní předpovědi vždycky vyplnily, tak by přišla krize v roce 2011, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, určitě v roce 18 a přišla by i v roce 2019. Takže my můžeme být pouze připraveni. A jak být připraven se svým portfoliem na pokles cen. Finanční krize je pokles cen a to je ve skutečnosti příležitost pro hodnotového investora, protože ty stejné podniky jsou najednou levnější. Je to jako nakupovat ve slevě. Samozřejmě musíme si být jistí, že ty podniky, do kterých investujeme, které buď vlastníme, nebo o kterých přemýšlíme, že je koupíme, musíme si být jistí, že oni jsou schopni přestát krizi. Například aktuálně není ten ideální čas investovat do automobilek, i když nabízejí třeba 5% dividendu, protože se může stát, že některá z nich v následujících 3 letech zkrachuje, pokud přijde opravdu tuhá recese. A ta 5% dividenda za to nestojí. A my můžeme použít hotovost, abychom se připravili na pokles cen. Je užitečné mít v portfoliu vždy nějakou hotovost. A kolik hotovosti mít, k tomu se dostaneme. To záleží na tom, jaký způsob vytváření bohatství si zvolíme. A nejprve se podívejme na Setha Klármana. Seth Klárman je hodnotový investor, který za posledních 30 let měl průměrný roční zisk přes 16% ročně. Přes 16% ročně vytvořil za posledních 30 let. A tady můžeme vidět, co jeho fond Baupost Group držel v roce 2001. Bylo to 48,6% celého portfolia bylo v hotovosti. Protože Seth Klárman jednoduše nenacházel bezpečné investice s velkou mírou návratnosti. A tak měl jednoduše hotovost stranou a čekal na příležitosti. A on čekal na příležitosti 5-6 let. A potom se mu to vyplatilo. Nenechal se ovládnout tou mánii trhu, zejména internetovými společnostmi. Jakou část našeho portfolia tedy držet v hotovosti? A tady se můžeme podívat na 2 příklady, které jsou typické pro většinu soukromých investorů. První příklad je, když posíláme peníze měsíčně. A druhý příklad je, kdy máme pouze prvotní vklad na začátku, kdy investujeme fixní částku, kterou poté nenavyšujeme. Nenavyšujeme tyto vklady. A v prvním případu si můžeme dovolit držet menší podíl hotovosti, protože víme, že balancujeme riziko tím, jak tam postupně přidáváme další peníze. Takže já jsem tady vytvořil takový informativní přehled pro příklad, jak by to například mohlo vypadat. Pokud posílám peníze měsíčně a můj je požadovaná návratnost aspoň 8% ročně, tak pokud vidím investice, které mají návratnost 8% ročně, tak držím 10% v hotovosti. Pokud vidím investice s návratností 10% ročně, tak můžu držet jenom 5% v hotovosti. A pokud vidím návratnost 12-15%, tak můžu investovat veškerou mou hotovost do těchto podniků. A jsem si s velkou mírou pravděpodobností jistý, že v dlouhém období toto bude nejefektivnější, protože často ty největší ztráty, které lidi mají, jsou to, že se neustále připravují na krizi, která nepřichází. A takto přicházejí o příležitosti. Tento způsob investování není to, že bychom se snažili predikovat, předvídat finanční krizi. My se jednoduše díváme na návratnost konkrétních aktiv, konkrétních podniků, nemovitostí, dluhopisů a podle toho balancujeme naše riziko. Druhý příklad je, kdy mám jenom počáteční investici a tady obecně
je vhodnější držet více v hotovosti. A pokud zase vidím investice jenom s 8% návratností a tady ta 8% návratnost mi stačí, pak můžu držet 20% v hotovosti. Potom například klesne cena u podniku, který jsem si vyhlédl, můžu investovat do něj a budu držet jenom 15% v hotovosti. 12% návratnost, 10% hotovosti, 15% návratnost budu mít investované vše. A i když přijde krize, tak já vím, že jsem investoval do dlouhodobé návratnosti 10, 12, 15% a v dlouhodobém období na tom budu dobře. Samozřejmě mi budou přicházet dividendy, které můžu reinvestovat, když tato finanční krize přijde. Takže toto není způsob, který bychom se snažili předvídat finanční krizi. My jednoduše se jen díváme na aktuální návratnost těch aktiv, která známe a do kterých chceme investovat. A toto přirozeně koreluje s tím, jak se vyvíjí ekonomický cyklus, protože pokud je nějaký trh nadhodnocený, vzniká tam bublina, tak bude velmi málo aktiv, které budou nabízet 8, 10, 12% návratnost. A opět, pokud přijde pokles, propad cen, tak najednou spousta těch našich vyhlédnutých podniků překročí tu naši požadovanou návratnost a my budeme velmi investovaní v tom momentu, v čase. Takže toto jsou základní principy tvorby portfolia. Portfolio se vytváří v dlouhodobě a vytváříme ho podle toho, jaké aktuálně vidíme možnosti, příležitosti investovat na základě znalosti rizika a návratnosti. A pokud tato návratnost překračuje naši požadovanou míru návratnosti, tak investujeme. A pokud ne, tak se držíme stranou. Není nic špatného na tom držet 50, 60, 80% našich prostředků v hotovosti, když aktuálně nevidíme žádné příležitosti. Ty příležitosti dříve nebo později přijdou. Toto byly základní principy tvorby portfolia podle hodnotového investování, kdy investujeme do toho, co má hodnotu a takto minimalizujeme risk a zvyšujeme svou dlouhodobou návratnost. Důležitým principem je, že tvorba portfolia je dlouhodobá záležitost a že vytváříme své portfolio na základě návratnosti, kterou očekáváme od aktiv, která dobře známe, známe jejich rizika a známe jejich očekávanou návratnost. A pokud nějaké z těchto aktiv, které známe, překročí naši požadovanou míru návratnosti, tak investujeme. Jinak se můžeme držet stranou, můžeme držet své peníze například v hotovosti nebo v nějakých jiných aktivech a jde také o to věřit, že dříve nebo později tyto výhodné investice přijdou. Jediným problémem může být, že jsme si mohli nastavit tu naši očekávanou míru návratnosti, požadovanou míru návratnosti příliš vysoko, vzhledem k tomu, kolik času trávíme analýzou aktiv, akcí, nemovitostí, že to je v nepoměru s našimi znalostmi, zkušenostmi a že jednoduše nejsme schopni nacházet nízkorizikové investice s vysokou návratností. Potom jde o to přehodnotit naši požadovanou míru návratnosti anebo přehodnotit to, jak získáváme informace o těchto výhodných investicích. A moje zkušenost, pozorování na závěr, je neuspěchat to, protože nejdůležitější při investování je riziko a naše požadovaná návratnost. A obě tyto jsou spojené s cenou, kterou platíme. Pokud platím nízkou cenu, mám nízké riziko a vysokou očekávanou návratnost. A často se stává, že podnik, který mi upláchl, třeba jsem chtěl do něj investovat, ale už mi nespadl dolů a jeho cena se jenom zvyšovala, že například za 4-5 let on opět spadne a já budu mít příležitost.